Na soutoku řek Labe a Ploučnice leží významný říční přístav a důležitá železniční křižovatka Praha-Drážďany. Děčín je díky své poloze jedním z nejzelenějších měst České republiky. Z nedalekého Hřenska můžete dělat nekonečné túry po Národním parku České Švýcarsko. Jsme v Podmoklech, kousek od hlavního nádraží a já tu pro vás mám příjemný byt 2+1, do kterého se můžete rovnou nastěhovat nebo si ho zrekonstruovat dle vlastních představ. Jedná se o byt ve zvýšeném přízemí se zasklenou lodžií. Okna směřují jak do klidné ulice, tak do tichého vnitrobloku. Zde můžete využívat garáž, která k bytu náleží. Škola a školka jsou v dochozí vzdálenosti a doslova přes ulici máte obchodní dům Centrum Pivovar. No řekněte sami, není tato nabídka lákavá? Věřím, že ano, a brzy se tu potkáme na prohlídce.